Tak my tady máme sestavu s procesorem AMD A8, deskou s chipsetem A75 a samozřejmě USB 3.0 porty, to jsou tyhle ty dva. Tak my uděláme samozřejmě tu hloupost, že klávesnici, což je tenhle drát, připojíme do USB 3.0 portu a strčíme tam i instalačku Windows 7. Tak, nějaký monitor, protože víme, že to je blbost, tak myš si dáme do PS2 portu, aby aspoň něco mohli ovládat. Tak a můžeme to zapnout. Klávesnicí řekneme, že budeme bootovat z té flešky. Je to ta USB fleška. Máme tam potom ještě samozřejmě disk. No, klávesnice úplně normálně funguje, přestože je v USB 3 portu. Takže boot či neboot. Už nám to úspěšně z té flešky startuje. Tak. Myš běhá, ta je PS2. Všem klávesnice. Můžu hrát akci a nedělá to vůbec nic. Takže musíme to ovládnout nějak myší. Tak a co se stane? Když pustíme tu instalaci, to chviličku bude nad něčím přemýšlet a pak nám to vynadá, že to nemůže najít instalačku. Protože jí to samozřejmě nevidí. Když se podíváme, co všechno vidíme, tak my vlastně vidíme celý ten RAM disk, ze kterého to jakoby nabootovalo, to znamená, to je ten soubor bootvim a jeho obsah. Potom samozřejmě vidíme SSDčko, to jsou tyhle ty dva disky, ale tu flešku tady prostě nikde nevidíme. No tak protože my jsme si na SSDčko samozřejmě nainstalovali nebo nahráli USB ovladače. Pro jednoduchost takhle blízko do složky, tak si to nainstalujeme nejdřív teda řadič, tedy ovladač od řadiče. To je přesně on. A to samozřejmě nestačí, potřebujeme ještě nainstalovat ovladač od toho USB 3 hubu. Takže nám to za chviličku zase vynadá, že to pořád ještě nevidí to, co potřebuje vidět. Takže ještě USB hub. Teď pozor. Tam blikla klávesnice, takže klávesnice už se nám obživila. To znamená, že už uvidíme i tu flešku a úspěšně bude pokračovat instalace Windows. Jsme tam, kde jsme chtěli být. Pro kontrolu se ještě můžeme podívat, že teď už je vidět všechno, co je potřeba. Hlavně teda, že funguje klávesnice.
Ten, tak tudy cesta asi nepovede. Ten přišel nějaký kocour. Víte co, toulavé kočky nesmí chodit po klávesnici.